21 je výjimečné číslo z mnoha pohledů. V desítkové soustavě 21 je jediné číslo, které má to, ty vlastnosti, že otočená 12, 21, je, má spojení s prvočísly, že 12. prvočíslo je 37 a 21. prvočíslo je 73. Takže si všimněme, 12, 21, 37, 73 a ještě k tomu 3x7 je 21. Ano, ale ještě k tomu platí, že 12x 37, ta 12x menší prvočíslo 37 je 444, 4 plus 4 plus 4 je 12, 12x 73 je 876, 8 plus 7 plus 6 je 21 a 21x 37 jsou 3 sedmičky, 777, součet 21. Mimochodem například v těle máme 21 základních aminokyselin a 12 z nich umíme tvořit sami. A těch spojitostí je spousta dalších.